dalšího videa. Teď spadneme z úplně prudkého skopce. Sešlo, doufám, že to doběhneš. Jo, doběhnu. Ach jo, já doufám, že se neporazím. Tak počkej, u té zastávky zastavíš, jo? U toho hřiště někde tam. Ne, u toho, jak to zatáčí, jo? Jo. Tak čau, pojď. Bacha! Ty vole! Tykaj, to moc rychlý! Ty vole! Zastav! Zastav! Merte, zastav! Co? Natočil, koukej. Vůbec nedoběhl Koukej. se spoda, že jo? Koukej, tam je. Já vím, ale ty jsi mě nenatočil takhle. Já- Ty jsi mě neviděl. Já jsem jel strašně rychle. Tak, je dobrý? Tak teďky. A ne, už jenom 15%. Tak jo, tak tohle bylo jenom, když jsem jel já. A Saša si to natočí na svůj mobil, protože já už nemám baterii. Tus. To já mám